U mikrofonu máme vítězku Terezu Petrožilkovou. Jaký to byl závod dneska? Dnešní závod byl dobrý, podmínky relativně dobrý, ale až na to, že jsme vyběhli a strhla se prutr šmaračen, takže ve výsledku nic moc. Jak se vám běží v dešti takhle obecně? Špatně. Neumím běhat v dešti ještě a bohužel dneska se to moc nepovedlo, bylo to pomalý, celý ten závod byl pomalý. No. Říkáte teda na ten váš čas, nespokojenost? Tak čas to špatný není, ale prostě kdyby nepršelo, byly by podmínky, co byly, já nevím, 10 minut předtím, tak by to určitě byl kvalitnější čas, jsem o tom přesvědčena. Ale výsledek pěkný, ne? Tak vítězství se počítá určitě. Jaké máte plány letos vůbec? Loni se vás někdo říkal kometa, že jste taková loňské sezony, tak jak to je letos? Letos zatím musím zaťukat, že to jde docela dobře. Začala jsem vlastně tam, kde jsem skončila minulý rok, takže jsem hezky navázala. A teď mě vlastně čeká mistrovství republiky. A potom moje takové přání, kam by se chtěla dostat, je Evropa družstev do štafety. Vy jste začala asi docela pozdě, ne? S atletikou. Tak jaké to je začít takhle pozdě a věřit si, že to můžete ještě jako dělat úplně na nejvyšší úrovni? Já jsem si úplně nevěřila, spíš jako okolí mě přemlouvalo můj pan učitel z vysoké školy, mě strašně přemlouval, ať do toho jdu. A já jsem si říkala jako ve 20 letech začínat, no nevím, ale chytla jsem se toho, začalo mi to strašně bavit, to vlastně výsledky jsou takovýhle, tak by byla škoda toho nevyužít. Takže plány teďka už naplno je, teď už si asi věříte, ne? Teď už trošku sebevědomí mám, to se musí uznat, no. Děkuju, ať se daří. Děkuju moc.